Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Oldřich Voženílek. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Oldřich Voženílek, místopředseda Svazu mužů. Řekl jsem to správně? Tiskový mluvčí k tomu. Tiskový mluvčí a místopředseda Svazu mužů. Ano. A ten Svaz mužů existuje jak dlouho zhruba? 8. března 2004, založen, 19. dubna, zaregistrován. Zaregistrován. A s jakým cílem jste ho zakládali, ten Svaz mužů? Na ochranu ohroženého druhu. Čili tady s kolegou Fejkem byste vlastně mohli vyměňovat případně... Bílý heterosexuální muž, prosím. Prosím? Bílý heterosexuální muž je tím ohroženým druhem. Bílý heterosexuální tak. Muž. Je pravda, že já někdy mám pocit, jako heterosexuál jsem zastaralý něčím. Tak Greenpeace se nás neujali, tak jsme to museli udělat dobře, sami. Dobře, a vy jste založili, a kolik máte členů? Máte už nějaký členy? No, podle posledních informací něco kolem 17 tisíc. 17 tisíc máte jenom, členy? Bohužel jenom. Musíte se přidat. Pardon, a máte muže nebo i ženy tam? Máme i ženy, samozřejmě. Máte i ženy ve Svazu mužů? Máme i ženy ve Svazu mužů. A co ty ženy tam jakoby rády? Aby to nebyla pátá kolona, hele. Není to pátá kolona. To nejsou ty zamindrákovaný, takový, jsou ty normální ženy. No, já jsem si všiml, že máte taky webové stránky, že jo? No tak, abyste si nevšiml. Tam mě zaujalo, já jsem tam našel 25 věcí. Tak se sklidníme, Našel jsem tam takovou zajímavou věc, 25 věcí, které žena nikdy nepochopí. No, jenom 20. No a to nebudeme ani probírat všechny, ale zaujalo mě, že vy tam máte vždycky tu tezi a pak tam je, kolik mužů s tím souhlasí v rámci té webové diskuze. Tak třeba bod jedna je, svět není monogamní. Shodlo se na tom v rámci vaší webové diskuze 100% mužů? Čili to je velký úspěch? A tady píšete dokonce i kolegové, kteří jsou už nějakou dobu autogamní. Vy jste ženatej? Já jsem hrozně moc ženatej. Až takhle? No. Neste ženatej? Jsem ženatej. Jo. Dlouho. Máte děti? Mám, no tak správný chlap má syny, ne? Tak já mám 3 syny. Jo, vy máte až takhle tvrdý ty teze. Vám budou holky psát. Ale, a co vaše paní říká Svazu mužů? Nevyjadřuje se. Ne? Tolerance. Tolerance? Mm. Je normálně doma volně puštěna? Je. Yeah. Já taky se ptám tamhle kvůli. Zajímavá teze další. Nejste taxikář. S tím souhlasí 80%, zbytek nemá řidičák. Co to znamená to, nejste taxikář? No, něco takové, jako nemáte ve sklepě tiskárnu na peníze třeba. No ne, a tady píšete, zvykla si, že máte auto a tak si myslí, že ji musíte všude vozit. To taky. Jo? Hmm. A kde vy jste získali tyhle zkušenosti? No to jsou ty diskuze těch členů právě na tom webu. A z toho to vyplynulo. No, určitě. Aha. No nemáte tiskárnu na prachy je další bod. Mm-hmm. S tím se shodlo 95%. Tam akorát kolega Bureš nechápe, že my máme vlastní peníze, když on musí doma všechno odevzdat. A co Bureš, chudák, jako? No Bureš přešel od stojky ke kotrmelci. Jo. Stojka nestačí u Burešu. Aha. Pak tady máte tezi, i práce může člověka bavit. Hmm. Tam je souhlas 85%. Říká, máme i ženy ve Svazu mužů. Čili 85%, v tom jsou i ženy. Já nevím. To... Jo, ale je to prostě... Svatba není důkaz lásky? No to určitě ne. To určitě ne. Fotbal je opravdu zábava? Nikdy nemůže nahradit kamarády? No. Tam je souhlas, helejte, 85%. To může Čili být. Žena nemůže nikdy nahradit kamarády? No tak může to být ideální žena, že jo? No ne, ale... Tak... Ideální žena to je němá nymfomanka, která vlastní pivovar. Mluvil jste někdy s Olgou Somerovou třeba? S tou dokumentaristkou? Glosoval jsem na našich stránkách její jedné... Nebo ona by o vás měla něco natočit? To snad ani ne. Usnout hned po sexu je zdravé. Tady máme souhlas 95%. To jsou vědecky dokázané. Počkejte, jasný. Tady je napsáno 95% souhlas. Kolega Frič nevěděl, o čem je řeč. A tak raději poslouchal francouzský hip-hop.
Pak je tady koukat po jiných ženách je normální? No to je určitě normální, tak... Tam je souhlas 100%. Pojďte se, pokud držíte dietu, tak to ještě neznamená, že si nemůžete prohlídnout jídelní lístek, že jo? Ano, tak je vidět. Je vidět, že to máte propracovaný i metaforicky, že na tom makáte. Pak je tady další teze, nemáte v hlavě databanku. Shodlo se 95%. Kolega Slavíček s přítelkyní nikdy nevydržel do žádného výročí. No. Pak je tady teze, potřebujete být sám. 95%. Co vy doma? Potřebuji být sám. No a vyhoví vám žena? No ježiš. Jo, ráda. Ráda. A jak, kam ona jde, když chcete být vy sám? To snad ani nezjišťuju. Jo, takhle. To by byla hloupost. To by byla hloupost. Jste rád, že jste sám? Určitě. A ona je ráda, že je s někým, že jo? Tak. Čili si umíte vyhovět. Nepochybně. Pak je tady dobrá teze, dovolená nemůže být 6x za rok. Souhlas 80%, ostatní balili na dovolenou a kolega Frisch si léčil plíseň na hlavě z té poslední. Čili 6x za rok. Co vaše žena? To jednou za 2 měsíce, to není tak hrozné. Ne, ale vaše žena chce taky častěji na dovolenou během roku? Moje žena ne. Ona je rozumná. Je rozumná. A vy máte ideální ženu? Nemám. Ne? Nevlastní pivovár. Jo, takhle, z tohle pohledu. A neřekl bych, že... Není něma. Není něma. Jinak dobrý. Jinak dobrý. Pak je tady další teze. Podrbat se na intimních místech je normální. Jak kde asi, ne? No jak, na tom záleží hodně. A kde? No tak já nevím, jestli máte někde jinde intimní místa. Záleží, kde je, kdo má teda, no. Jak v jakém prostředí? Tam je souhlas 100%. A napsáno, naštěstí všichni vyndali ruce z kalhot. Tady poměrně razantní výrok. Sex není honba za jejím orgazmem. Souhlas 70%. Ostatní nevěděli, že ženy mohou mít orgazmus. Co se to myslíte, Heleno? No, ne, já naprosto tady souhlasím se vším. Myslím si, že chlap je silnější. A prostě já nejsem feministka v žádném případě. Tak můžete ještě tak vstoupit do svazu mužů. No to můžu, no. Jste schopni někoho zastupovat třeba? Nedělám. Kdyby mě znásilnila žena na ulici, tak můžu se na vás obrátit? Nemůžeme, to neděláme, to bychom nedělali nic jinýho. Jo, takhle. Ondřík Božinský.